naše firma Farmarket vlastně dělá borůvky, borůvky teprve 2 roky, s tím, že 2,5 roku děláme rajčata. V České republice je hodně málo farem a všechny jsou malí. Nikdo nedokáže pokrýt ani zlomek českého trhu. A proto jsme si řekli, že my vlastně můžeme založit něco většího a zkusit dodávat vlastně české borůvky, což dostání je v České republice hodně málo. Máme přes 100 000 rostlin a každá rostlina by se měla dostat teoreticky na 5 kilo. S tím, že dodáváme pouze do českých obchodů, do jednoho internetového a do několika řetězců. No, v momentě, kdy jsme začali stavět tyhle technologie, jako jsou foliové kryty a sítě, tak jsme potřebovali nějak zjistit, jakou tady máme teplotu. Co se týče stříkání, co se týče přehřívání plodů, co se týče optimální teploty na sběr. Takže jsme potřebovali vlastně mít přehled o tom, kolik je tady stupňů a kdy, kolik hodin musíme přestat stříkat a podobně. Pro Clever Farm jsme se rozhodli proto, protože dostupnost dat je velmi dobrá. Máme to všechno přehledně na internetu a dokážeme si to najít pár měsíců zpátky, každý den, co 30 minut, kde byla jaká teplota. Potřebujeme to právě kvůli stříkání, kvůli sběru, aby jsme dokázali určit, kdy můžeme přestat sbírat, kdy musíme začít, jestli tady máme jakou vlhkost, jestli nám se rozvíjí houbové choroby, a právě v tom si myslím, že Clever Farm nám vyšel hodně vstříc. Momentálně máme měření vzdušné vlhkosti a teploty, protože to je pro nás zatím nejdůležitější, s tím, že máme i několik senzorů na půdní vlhkost, aby jsme hlídali, jestli nám rostliny vlastně nepřesychají nebo netopí se ve vodě. Tím, že predikce škůdců na borůvkách není v České republice nějakým způsobem ani nezačala, na to, že by byla dotažená do konce, tak si to budeme muset dělat sami. Takže, ale určitě budeme od Clever Farmu používat na signalizaci a predikci, a jediný, čím můžeme zatím stříkat, jsou biopostříky. Takže momentálně jedeme, ano, prakticky v biu. Tím, jak mizí voda z přírody, tím, jak se zhoršuje kvalita půdy, mnohem větší množství pesticidů ve vzduchu, tak musíme nějakým způsobem se snažit minimalizovat použití vody, minimalizovat použití postřiků. A to nepůjde bez moderních technologií. Budeme potřebovat zjistit, kdy je optimální zavlažovat, kdy je optimální stříkat, dělat toho co nejméně, protože třeba s těmi pesticidy je v celé Evropě velký problém. Víme, že vymírají včely, a pokud nechci jmenovat okolní země přímo, ale pokud nějaké zemi prostě nemají jasně daná pravidla a stříkají na zdař Bůh, používají několikanásobně víc těch pesticidů, tak my se musíme snažit o to víc, aby jsme jich používali o to míň. A to bez moderních technologií určitě nepůjde.